tools of creation. I am the Thunder King! So, it has come to this. From my realm, insects! Historie Dungeonů a Raidů ze hry World of Warcraft. Vítám vás všechny u nového dílu z naší série Historie Dungeonů a Raidů, ve které si popisujeme všechny možné dungeony a taktéž raidy ze hry World of Warcraft a vlastně si vysvětlujeme celou historii a úplně vše, co o nich víme. Dnes nás čeká první raid, ano, první raid, jelikož už nás bývá pouze hrska dungeonů z Vanilly, které plánují popsat někdy jindy. A jelikož všichni chcete slyšet něco o Naxxramasu, i když o tom nevíme tak moc, tak jsem si řekl, proč ho nenatočit, jelikož to byl původně, jak možná si někteří starší hráči pamatují, raid v originálním WoWku pro 40 lidí. Nyní začneme s touhle epizodou, která nejspíše nebude ani tak dlouhá. Chtěl bych jenom rychle upozornit, že nebudu popisovat příběhy, které se odehrávaly v Naxxramasu, jelikož jich je opravdu hodně. Ano, do těchto příběhů se počítá příběh Kel'Thuzada, Ashbringeru, Daryona Morgraina, Alexandrose a podobné. Ale naopak se podíváme pouze na příběh samotné té struktury vlastně Naxxramasu a všech bosů, kteří se tam nachází. Nebo aspoň většiny samozřejmě, jelikož je tam Kel'Thuzad, tak to asi nemůžeme popsat kompletně. Však vy už víte, jak to chodí v téhle sérii. No, nyní už to nezdržujeme a pojďme se vrhnout na všechno, co víme o Naxxramasu a jak vůbec vzniknul. I přesto, že neznáme originální původ Naxxramasu, víme, že se původně jednalo o ziggurat, na který byl veden velký útok pod vedením nerubiánského pána Anubaraka, jenž ho měl obsadit ve vůli krále Lichů. A tak se taky stalo. Poté, co tenhle ziggurat padnul do rukou pohromy, začal být přetvářen do speciální struktury, která by měla nemrtvým zajistit vítězství v jakékoliv válce, a tak se taktéž postupně mělo stát. Kromě toho, Naxxramas byl někdy v procesu, za pomocí nekromantů a prostě jednoduše nějaké, ani nevíme, ale prostě nějaké mocné síly zvednout ze země a měl začít létat. Tohle mu zpřístupnil, že se mohl schovat nad oblaka, kde by následně mohl stále více a více růst, než bude dostatečně připraven do války. Bohužel tohle je všechno, co víme o vzniku Naxxramasu, ale ještě je zde jedna zmínka o nemrtvém, nejspíše původně člověkovi, který se jmenoval Obrahim the Traveler, neboli cestovatel Obrahim, o kterém se píše v knize Compendium of Fallen Heroes, neboli Kompendia padlých hrdinů, kde je napsáno, že Obrahim hrál opravdu důležitou a vlastně klíčovou roli ve stavbě Naxxramasu. Jestli se mluví o Naxxramasu, který byl původně na zemi jako ziggurat, anebo jestli se jedná o přestavení původního ziguratu právě na Naxxramas, bohužel nevíme. A tím pádem by to bylo všechno pro historii Naxxramasu. Jak byl Naxxramas postaven, měly se tu usídlit různé stvoření, především Kel'Thuzad, který byl hlavním vůdcem a vlastně poručíkem krále Lichů, a ten měl následně tuhle nekropoli použít na zničení všech, kteří by se postavili pohromně. Samozřejmě by to nemohl udělat sám a proto potřeboval nějaké vůdce anebo prostě nějaké jeho služebníky, kteří by mu pomáhali s jeho prací a měli se nacházet ve čtyřech různých křídlech Naxxramasu. Nyní, jelikož se díváme na originální verzi Naxxramasu, tak jako první křídlo, které tam bylo, tak bylo Death Knight Wing, neboli křídlo rytířů smrti, které bylo později přejmenováno na Military Quarter. Jako další křídlo tam bylo takzvané Spider Wing, neboli pavoučí křídlo. Jako další křídlo pohromy, neboli Plague Wing. A nakonec poslední je Abomination Wing, které bylo přejmenováno na Construct Quarter. Samozřejmě i ty dvě další byly přejmenovány, ale byly přejmenovány jenom trochu. Ze Plague Wing se stalo Plague Quarter a ze Spider Wing se stalo Arachnid Quarter. Tohle avšak není zrovna moc důležité, jelikož to byly jednoduše čtyři části Naxxramasu, ve kterém byly různě rozdělení různí služebníci Kel'Thuzada. A já si myslím, že je vhodný čas podívat se na všechny tyhle možné bose, kteří jsou právě v těchto křídlech, jedno po jednom. Jako první tu máme teda ten Death Knight Wing, ve kterém se nacházel instruktor Zuvius, což měl být jeden z nejvíce respektovaných rytířů smrti, kteří se nacházeli v celém světě. A jeho úkolem bylo trénovat další rytíře smrti do armády nemrtvých, neboli pohromy. Jako dalšího zde máme nekromanta Gothic the Harvester, a nakonec na úplném konci celého křídla se nachází u čtyři jezdci, kteří se jmenovali Highlord Morgraine, Thane Korthas, Lady Blomax a nakonec Sir Zeliak. Bohužel, jak možná víte, čtyři jezdci mají poměrně velkou historii a proto si ho nebudeme pokrývat v dnešní epizodě a necháme si to radši někdy na separátní epizodu. Nyní se ale můžeme vrhnout na druhé křídlo a tím je Spiderwing, ve kterém se nacházel první boss Anubrek Khan, o kterém, jak se píše ve knize World of Warcraftu,
Říkali slabší služebníci Keltu záda, že je opravdu perverzní nerubián, jenž rád využívá svých služebníků a zve jich do svého v uvozovkách salonu. Fakt nekecám, to se píše v té knize, která se nachází ve World of Warcraftu. Jako další boss je zde Grand Widow Ferlina, která patří mezi nejvýše postavené vůdce samotného kultu zatracených. A nakonec zde máme obrovského pavouka Maexnu. Nyní se ale pojďme podívat na další křídlo, a tím je takzvané Abomination Wing, kde se nachází divné stvoření, které se jmenuje Patchwork, Flesh Giant neboli masový gigant Grobulus, něco co vypadá jako jeho pes Gluth, a nakonec Thaddeus, obří stvoření, které bylo vytvořeno sešitím spousty těl žen a taktéž dětí, které byly nazbírány pohromou během války a přivedeno k životu elektrikou. Samozřejmě ještě společně s ním se zde nachází dva minibosové nebo takový menší bosové, by se dalo říct, kteří jsou vlastně součástí fightu a nazývají se Fugen a Stalag. Jako poslední tu máme Plague Wing, ve kterém se nachází North the Plaguebringer, bossa, který má bohužel příliš velkou historii na to, abych to narval do téhle epizody. Hagen the Unclean, originální tvůrce kotlů s pohromou, které byly použity ve válce, a nakonec obří monstrum, které se jmenuje Lothab. Poté co jsou tihle bosové poraženi, otevře se avšak teleport do dalšího, dalo by se říct jakoby křídla, ale spíše se jedná o vyšší část samotného Naxxramasu, ve kterém se nachází obří kostěný drak jménem Saphiron. Jehož příběh je opět hodně dlouhý na to, aby jsme si ho dali do téhle epizody, jelikož byl hodně ve Warcraftu trojice a měl zde celkem velkou roli. Poté co je avšak Saphiron poražen, dostáváme se k závěrečnému bosovi, služebníkovi krále Lichů, celému velitelovi, jak Naxxramasu, tak taktéž kultu zatracených, který se jmenuje Kel'Thuzad. Bohužel, anebo bohudík, i samotný Kel'Thuzad nakonec padne. A citadela Naxxramasu je nakonec dobytá hrdiny Azerothu. A to si myslím, že bychom měli všechno pro tuhle epizodu. Jelikož už si zde nemáme nic víc co říct, leda, že bychom si řekli nějaké změny, které byly v novém vlastně raidu, který byl předělán během Wrath of the Lich King. Bohužel zde si není nic moc co říct, jelikož zde jsou pouze změny nějaké jména, především právě u těch křídel, a bosové tohle raidu zůstávají stejní, a proto je to úplně zbytečné. A tím pádem já si myslím, že bychom to měli všechno pro tenhle raid a můžeme se vrhnout na outro. Doufám, se vám dnešní video líbilo, pokud jo, můžete zanechat like a pokud jste zde nový, můžete dát sub, jelikož vydávám nové video každý druhý den. Pokud se vám však nelíbilo, můžete dát dislike a napsat mi do komentářů, co mám zlepšit, anebo co mám točit příště. Takže já doufám, že se uvidíme příště a zatím.